Konnichiwa, haj a nazdar. Vítám vás u zakončení série z Halo 3. A jak vidíte, doplouváme v naší vesmírné lodi k rozestavěnému prstenci Halo. Johnson nám něco říká na naší obrazovce, Cortana zase něco po našem boku. Víte, v životě každého muže přijde čas, kdy musí zachránit vesmír. A pro Master Chiefa ten čas právě nadešel. Takže se pohodlně usaďte a užívejte si, jak Master Chief už po několikáté zachrání Zemi a snad poprvé ve svém životě zachránil vesmír. Samozřejmě nám bude ke všemu komprdovat náš tady ještěrčí přítel, který je sice neužitečný, ale lepší než nic. V koopu se hodí, protože pokud máte v koopu aspoň trochu schopného člověka, tak vás může zachránit, pokud neschopného, můžete se na ně aspoň naspawnovat. Tak tady si začátku si vezmu brokovnici, protože budeme bojovat hodně s potopou a na té přece jen brokovnice úplně ze všeho nejlepší. Rakotomec si necháme tak jako pro srandu králíkům. Tak. Dnešní díl bude možná trochu delší, protože chci dohrát celou tuhle misi na jeden zátah a nechci vás napínat až do konce. Tak. Tak. Vypadá to tady skoro jako na planetě Hot pro všechny znalce hvězdných válek. Nemusím jistě připomínat, pro neznalce byla to ledová kostka, respektive ledová planeta, kde chytil Luka Skywalkera Vampa, taková ošklivá chlupatá příšera. Něco jako Yeti. Pokud nevíte, co je Yeti, je mi vás opravdu líto. Tak. Párkrát se upsneme pro štěstí, ho upsneme dolů. A teď ho upsneme ještě níž, určitě se zraním teď. Puch, ne? Master Chief má pevný kosti z titanu nebo z čeho? Uhlíkový, myslím možná. Tak. A je to tady. Tady borec s kladivem. Hej, dej mi to kladivo. Já ho chci. Tu máš. No jo, tu máš. Double kill, samozřejmě. Mám tady v boku, u boku. Nebo spíš v rohu. Můj, už myslím. Typický bodovač. Počítač bodů, nebo jak to mám říct, prostě ta věc, kde se počítají body za všechny killy. Tak, tu máš potopu. Vidíte to? Takhle to vypadá prostě, když se s tou potopou dá nějak slušně vyjít. Proč házím granáty, když mám v ruce raketomet? Netuším. A proč střílím raketometem po jednom, když mám tady hned vedle skupinku? Netuším. Na všechny tyto otázky snad najdeme brzy odpověď, protože jinak dlouho nepřežiju. Tak, tady jsem nastřelil dalšího pajduláka. Chytej. To jo, on umí skákat. To je šmejt. Tak, kladivo jsem si tam samozřejmě nechal, protože jsem strašný šikulák a nechtěl jsem dávat pryč své. Aha. Dobrý, má muška s raketometem se nezlepšuje. Spíš naopak, zhoršuje. No jen si je vem na sebe, to je přesně ono. K tomuhle je vlastně spoluhráči v koupu. Potřebujete pouze dostat někoho, na koho natáhnete nepřátelé a vy potom projdete misí. A když vás někdo zabije, tak... No zkrátka funguje to jako v MMOčkách. Máte jedno DPSko, který umí hrát, a druhý, který umí chytat rány. Tak, což je většinou tank. I když je pravda, že většinou to v MMOčkách bývá tak, že nejčastěji tankují DPSka a tank jenom lootuje věci. Aspoň to jsem zažil já, dejme tomu, v tom The Old Republic. Pokud nevíte, co je The Old Republic, tak je to MMOčko ze světa hvězdných válek. Je free to play, můžete si ho kdykoliv vyzkoušet. Je od BioWare, takže celkem kvalitní příběh, jenom ta MMO složka trochu pokulhává, ale to nevadí. Tak, to jsem zase odbočil. Takže tady nic moc zajímavého není, akorát si k nám na pomoc přibelhali tyhle ty. A jak se tomu nedává, wow, to jsem dal pěkně, pěkně jako, to jsem si nechal. Ale, tyjo, kde jste se tu vzali? Kde se vás tu tolik vzal, kurník? No, au, no, přesně to je ono. Člověk se otočí, zjistí, že je za ním miliarda lidí a pohnojí to.
K tomu ke všemu ještě žádný checkpoint, což je opravdu, řekl bych, smutný, až nelidský. A teď ještě ke všemu dostanu kladivem do zad, protože jsem naprosto jasně věděl, že k tomu kladivou nově si nemám otáčet zády. Yep. Tomhle se říká Halo Skills. Dejme tomu. Tu máš. Uplencáme si tady kladiv, teda ten raketomet. Ty jsem dostal moc blízko, abych si mohl vzít to kladivo, tak. A já chci checkpoint prostě. Pojď. Teď jsem zase chvilku Halo nehrál, hele, máme checkpoint, tu jo. To šlo dobře, kolik mám tady ještě těchto těch nemtavých. Tady, tu máš headshot, tamhle je ta hezká grupa, tu máte. Tak. Nevím, co provozujete tam. Já jak nemám zapnutý zvuk na televizi, abyste neměl ozvenu, tak absolutně neslyším, že jsem skoro mrtvej. No. Tady jdeme znova, beru kladivo, už na to kašlu. Au, brokovnicový panáčci, tu máš brokovnicový panáčku. Ty seš tady. Okej, holej. Tak, holý panáčky jsem už sundal. Tady to předtím, co má ten puškomet. Wow, ty jste teda velký kucí. Tak. To byl efektivní uhybný manévr. Aspoň mě se strašně líbil. Nevím jak vám. Doufám, že taky. Protože přece jen dělám to pro vás. Wow, plazmák. Tu máš všechny čtyři na nás. Tak. Aha, dobře. Je vás tu nějak moc. Takže Tomáš. Tak. Myslím, že se prokousáváme sice pomaleji, ale za to více důkladně. Nadvíráme aspoň nějaký pořádný skóre. Tomáš. Tak. Škoda, že takovýhle vymoženosti nejsou v Minecraftu. To byla sranda. Jednou se mi dokonce, hele, další checkpoint, jo, já jsem dobrý. Jednou se mi dokonce díky tomuhle gravitačnímu kladivu v multiplayeru povedlo lítat. Sice v místě, kde jako to nebylo asi zrovna povolený, ale povedlo se mi lítat. A bylo to docela fajn, prostě jsem akorát skákal a pod sebe mlátil kladivem a ono to nějak vyšlo. A máme pokladivo, ještě jeden náboj. Nebo náboj, já nevím. Čím se nabíjí takový kladivo? Pokud jen tak lidskou silou. Wow, kde jste se tady vzali? Wow. Ústup. Chytrej Master Chief. Máš hezky ty. Ty jsi dobrý. Tebe asi nechám chodit vepředu. No. Vy sentinelové nás hezky obraňte, protože já nemám tady zájem na tom zemřít. Ale ty couvej kamaráde, ty couvej. Ty velký umři, tak vůbec jsem, ježišmane, ty jsi veliký a vošklivej. Fuj, ty určitě smrdíš. Ty jsi malej a hnusnej, další malej a hnusnej. Malej a s mečem, myslím. Nebo to měl ten meč, ten můj kamarád, a jenom jsem si je prostě vpletl. No. Ošklivý jsou podobně. A hodím tam granát, on snad bouchne a všechny zabije. Jako oni mají i štíty, jo. To jsou drsňáci ty potopáci od těch, no, od eliťáků z no, jak se jmenuje ta rasa, no, z Covenantu. Ježišmarja, asi jsem si měl oprášit základy Halo, než jsem začal natáčet. Tak, koukám, že na radaru se mi to jenom hemží, tak. Hezky, tamhle se k nám připojil Johnson, tamhle je. A střílí ty šmejdíky, hezky máme další komod, střílí je spartianským laserem. Zajímavost, víte, že Sergeant Johnson je z první řady Spartanů.
Neviděli jste to, co? No, teď už to víte. Já jsem tu právě pro vás, abych vám rozšířil i nějaké informace o světě, o kterém jste třeba doteď nic nevěděli. Tak. Ježíš, co vy hnusáci, tu máš. Tu máš. Ježíš Maria, tu máš. To je sranda, jak můžete ustřelovat ty končetiny. To si člověk hned potom říká jako... Jo, moje práce má smysl. Tu máš, nažer se granátu. Jo, nažral se, dobře. Šikovné. Tak. Au, nemlet mě, já si vezmu tady novej. No, to bylo těsný zase. Ty brďo, ještě už se dostaneme k té jezdící části, protože... To je moje oblíbená. Ne tohleto. No, teď mi zase došlo náboje. Tu máš. Tak. No, jsem naštěstí nějaký získal, takže žijeme dál a jdeme dál. Tak. Tady jsou zase nějaký dveře, určitě budeme mačkat tam nějaký čudlaj a podbojovávat se sem, tam, aby toho prostě tady auto turet. Teď já nevím, jestli budeme bránit teď nebo až potom, protože to se potom rozházejí. Tady sem se hodí jedna autotureta, tam se hodí jedna a oni prostě střílí a vy se tady jenom flákáte v podstatě celou dobu. Proto je dobrý mít kamaráda, že to vezmete na jedno a já to budu se takhle rozházet na šestkrát. Ne, jenom na dvakrát samozřejmě, dělám si z vás srandu. Mám tady dvě, tak prostě na dvakrát, no. Už. Tak, tady hodím jednu. Tak, tady hodím teda druhou. Doufám, že teď jsem to teda podělal. Tak, tu máš, nažer se. Až už ty seš velký a hnusnej. Tak. A vidíte, ty autoturety se tady celkem vyplatějí, protože... Ježišmarja. Ty transformáce jsou hnusný teda. Ale pust brakovnici, super. Ups, teď jsem si ji odpálil, to jsem moc šikovný kluk. To si sám sobě dám asi 6 budišťáků za tohle, protože to se mi opravdu povedlo. Wow, to jsem šikulák, tyjo, teď jsem jen tak zabil někoho s raketometem, hodím si tady tenhle ten štít, nebo ne, to není štít, to je spíš takový cosi, co léčí tohleto pole. Když má něco, abych dal za ten granát třeba. Teď jsem mu upálil zase ruku, to jsem moc šikovný. Aha, došli mi náboje, tak zase tuc. A zase jsem si odpálil tuhletu. Bože můj, to jsem moc šikovný kluk, no. Dneska jsem se neměl pouštět do toho hilu. Dneska není dobrý den na hilu. Tak, ale vezmeme si tady raketomet. Mzáckej, nabijeme si ho pořádně, jo. Tak, splnili jsme další checkpoint. Další checkpoint. Hoho, jsme dobrý prostě. Jsme machři, no. Tady máme seržanta Johnsona. Snad moje nejoblíbenější postava z celého Halo Univerza. Protože je to takový ten klasický černý seržant, který prostě na vás tvrdý a přitom ve skutečnosti vás má strašně rád. A vy si ho taky strašně oblíbíte. Upřímně řečeno, kdo by ho neměl rád, že? S těma jeho hláškama. Tak. My jdeme dál. Močálem černým, kolem bílých skal. No. Otevře se. Ježišmarja, těm dveřím. Jo, Graveman se zase zlobí. Moc se na tebe zlobím. Bože, co železné. Proč tě musíš vždycky zabít? No. Tak. Nezabil jsem ho vždycky, samozřejmě jsem ho zabil jen jednou. Vždycky jsou to ty vzdálenější dveře, tak půjdeme k těm vzdálenějším dveřím. Trefa. Všimněte si na jasné zákonitosti her. Vždycky jsou to ty dveře, které jsou vzdálenější. Tentokrát jsou to byly ty uprostřed, protože logicky, když chcete do hlavní místnosti, musíte do prostředních dveří. A nebo jsou to, nebo vždycky vás čekají tři vlny, tři výsadky, tři takovéhle věci. Prostě vždycky musíte udělat něco třikrát, nebo je to nejdál, a nebo je to uprostřed, když jdete do hlavní místnosti. A nikdy se nespoléhejte na umělou inteligenci. Jo, teď jsem vás připravil o jedno takový důležitý video, a to, že seržant Johnson chtěl aktivovat to Halo, nebo chtěl deaktivovat to Halo, a tamhle ten malej prděla se tak trochu
cvoknul a střel po něm. Jo, super no. No, jsi moc šikovný, já to vím, ale taky mi dej nějakou šanci ty. Co máme? Dobrý, Johnson po něm vystřelil, to je šikovný. Tak, dej mi ten. Jo, já tady zmáčknu asi čudlík. Tak. Ne, nezmáčknu čudlík, au. Jo, dobrý. Už ho pustil, Johnson chudák umírá. Nakonec umře, ale naštěstí... Naštěstí pro nás... To bude hrdinská smrt. Nebude se moc dlouho trápit, doufám. A teď slyšíte řev malého kapitána Mičudy, který zemřel. Tak. Johnson už vypadá sice mrtvej, ale myslím, že vám ještě řekne nakonec jednu hlášku, jednu, dvě hlášky. Tak co, řekneš nám ještě něco? Řekneš. Tak. Samozřejmě teď se hodí držet minutu ticha za seržanta Johnsona, který s náma byl už od Halo jedničky. Takže minuta ticha. Blbý je, že tu minutu ticha si sám přerušujete, to je chytrák. Tak jo. A Master Chief teď bude teda držet minutu ticha. Už umřel, takže se moc netrápil, což je fajn. No, a zachránil nám přitom zadek, což je super, ne? Takže nutno podotknout, že Johnson byl frajer. Tak, Cortanu jsme, s Bissou Cortanu jsme vypustili na tenhle počítač, který si zaslouží dostat pár facek. Vypnout celý ten prstenec, chudák je taky z toho smutná. Strčíme si zpátky do helmy. Do helmy. Samozřejmě, že do helmy, není kam jinam. Já vím, je to modrá nahá baba, vím, na co myslíte. Tak, samozřejmě nějaký krásný paprsek a všechno se začne rozpadat. Tak, přece by to nebylo epický, kdyby se nám nakonec nezačalo všechno úplně rozpadat. Tak a my teď vyrazíme dál. Což jsem, the way the world ends, to je krásná věta. Tahle se mi strašně moc líbí a je to takový... Takový zajímavý. Jinak, tohle je pasáž, ve který jsem snad statisticky nejčastěji umřel, když jsem to hrál sám. Takže opravdu jí mám tady naplánovanou krok po kroku de facto. I když je pravda, že většinou se ten svět trochu změní, když se začne s novou hrou. Tak já si tady vezmu brokou. To není brokovnice? Je tady brokovnice. Jo, ale to je asi prázdná. Kurník. Jo, teď po nás začali pálit vlastně i sentinelové, protože jsme se vlastně postavili proti kapitánovi Mičudě, který byl jich v uvozovkách vrchní velitel. Tady tohleto, tady zase tenhleten blbinec, no tak to vezmeme takhle. Tak, takže po nás jde jak potopa, tak tyhle ty potopáci, teda ty sentinelové. A náš úkol je jasný, dostat se co nejrychleji jeepu seržanta Johnsona a vypadnout z tohohle hloupého, ošklivého místa. Nutno uznat, že tuhle misi prostě miluju. A to hlavně kvůli hudbě, která tady hraje úplně epická. Hlavně když začneme hrát, nebo když se dostaneme do toho jeepu. No to je můj kamarád, tak to bych střílet neměl. Tak, další mrtvý potopák. Ježíš, pojď sem, nech mě. Nech mě. Tak. Furt zapomínám, čím se nabíjí, jo, tohle to je opravdu skvělá chodba, protože tamhle, když se tam vrhnete bez rozmyslu, tak oni vás začnou bouchat pod nohama a tyhle ty malinký šmejdíci vás dodělají, což je opravdu otravný. A nejlepší je, že tamhle za rohem vás to čeká ještě jednou, v podstatě celý. Tak, tady se šátě o tobě vím, víš.
tady za rohem se vběhnete s tím, že jako, ne, že jsem se splet. Nebo, jo, jasně, už je to tady. Tady jsou tyhle prckové. Tak. Tak, protože když tamhle tím proběhnete, jakože já jsem tím hodněkrát proběh, tak to máte tak akorát, že vám strhnou štíty, najednou se na vás vyvalí tato vlna a jste mrtví. Tak. A já se ujmu řidičského místa, protože ano, ty seš neviditelný, ty seš moc šikovný. A jedem. A moje nejoblíbenější část této mise začíná. I když je pravda, že ta část, jak se vám rozpadá, i chodníčky pod nohama moc příjemná není. Ale strašně mě to baví, protože to řízení Warthogu je podle mě skvělý a strašně mě to s ním baví jezdit, i když je to dost šílený. Tak, vidíte, jak nám pod nohama doslova, nebo spíš pod kolama, vybuchuje chodníček. Tak. Tak. Náš Warthog, naštěstí kvalitní stroj od firmy Reach Motors. Reach, kdybyste náhodou nevěděli, planeta. Taková vojenská planeta, kde se vlastně cvičili i Spartani. Vidíte, já vás tady ještě poučím o Halo Univerzu na posledním díle. Wow, to kdyby nás trefilo, to by nebylo příjemné. I když i to se mi už stalo, protože tuhle misi jsem hrál opravdu hodněkrát. Tak. Tady vidíte, že tady padají prostě ty sloupky, prostě všechno se to na nás řítí, to je prostě strašně epický. Tady, a ještě oni se kloužou potom. Mně se prostě tahle mise líbí, no. Prostě tohle je moje srdcová záležitost. Wow, teď to převrátím. Wow, ne, dobrý, hezky. Ustáli jsme to, dobrá práce, dva bludišťáky pro tvůrce Warthogu, který ho navrhnul prakticky nepřevratitelný. I když všichni víme, jak jsem moc šikovný a kolikrát už se mi povedlo ho převrátit. A pokud se nepletu, tak se mi to povede ještě za chviličku, protože prostě zákon schválnosti funguje vždy a všude. Tak. Šup. Tak. Tohle to je prostě jedna velká arena, kdy bojujeme všichni proti všem. Proti potopě, proti těm sentinelům, prostě proti všem. Tak. Do toho na vás řve Cortana. Což dodává prostě tohle nejatmosféričtější mise z celého Halo, podle mě. Nebo aspoň část. Co se týče Halo 4. Tak, jo, teď nás trefil pěkně ten kus. Snad to skočíme, jo, jumpli jsme to, šikovný. Co se týče Halo 4, tak ta je podle mě celá založená zhruba na této atmosféře naprostý paniky a že nemáme co ztratit. Protože přeci jen nám jde o Cortanu. O nic důležitějšího s nám snad ani v celém Halo nešlo, protože přece jen, když by tyhle ty potopa nebo kovenanti dobili zemi, tak se můžeme ještě furt někam schovat. Zatímco, když nám seberou Cortanu, tak už se nemáme s kým schovávat, že? Logicky. No jo. A uvidíte, čeká nás to brzy. Tak. Já jsem nedržel tu minutu ticha. No, doufám, že jste ji drželi vy. Protože si to zaslouží. Ještě abyste ji nedrželi, ty budu vám krafat mi do videa. Ha, řekl jsem krafat. Ha. Nechte mě. Sejme ho. No, šikovné. Teď jsem se tam trochu zamotal. Protože je pravdou, že ten Warthog si lítá jak chce. Ale to mě nevadí. Mě to s ním baví prostě. Představte si, kdyby udělali hru z Halo Universe a jenom závody. Vlastně to si můžete udělat v mulťáku, že jo? Zkuste si to někde, pokud máte tu možnost. Je to sranda. Měřit rychlost. Těchto vozítek. A hlavně, co připomíná potom, když si uděláte nějakou, dejme tomu v Halo Reach, ve Forži myslím. Si uděláte nějakou tu šilenou tráť a potom to zkoušíte, tak to připomíná trochu Trackmany a to je taky moje oblíbená závodní hra. Tady to padá všechno, to je prostě, oh, bože.
Tak to jsem dobře pohnojil. Aspoň jsem udělal hezkou otočku na závěr. Tak samozřejmě naštěstí předtím jsme měli krátce checkpoint a já jsem se do toho zakecal tak, že jsem prostě zapomněl, že tam spadne ten sloup a celý ten kus urve, že mám se vlastně držet na tom kopci. Pomyslným kopcem na takovýchhle vyvýšeninách. Se prostě stane, jo. Takže z toho nedějte zase vědu. Jen si to zkuste. Wow, wow, wow. Teď mě to trochu moc vyneslo. No, že musím jít prostě tudy. Že tamhle toto celý urve. Tak. Tak. Tyjo, teď to těsně za náma zase něco dopadlo, což je úplně úžasný. Takže se mnou se to rozpadá, všechno to padá. My jedeme dál, prostě ten Warthog je nezničitelný. Master Chiefová vůle je nezdolná. Přesnost našeho mimozemského kamaráda je úžasná. A tohle jsem zase nevybral. Super. Takže dvě smrti v mé oblíbené misi. Úplně se ty byly. Vlastně čtyři. Pět? Pět smrtí. To jsem moc šikovný, ty byly. Jsem na sebe vážně hrdý. A nic, z toho si nic nedělejte, prostě jsem vám chtěl dát ještě takový pěkný skokánek na závěr. No. Co ho tu žijete až ten závěrečný skok, který myslím, je takový hodně drsný. No. Takový. Když to hrajete a víte, nebo aspoň my jsme věděli tenkrát, že prostě tohle je poslední díl Halo, tak prostě jste si říkali super, skočíme tam, ale co pak? Co bude pak, jako skončí to, nebo nás ještě nechá něco udělat, zmáčnout čudlík, nebo odletět, nebo co? No, uvidíte, co nás nechají udělat. Uvidíte, co nás nechají udělat. Své milované a věrné hráče, který s nimi s Master Chiefem byli už od prvního dílu. Tak, a je tady skok. Co nastane potom, jakmile vyskočíme? Budeme ještě čistit loď? Zachrání nás někdo? Doskočíme tam vůbec? No, naštěstí jsme doskočili, což se můžeme pochválit, protože jsme vážně dobrý. Teď jsme rozflákali toho Warthoga, kterýho jsem měl tak rád. Tak. Úplně si pamatuju, ty byli, jak když jsem to dohrával, tak jsem si říkal, no tak Chiefe, loď je úplně plná kovenantů, určitě ji musíme ještě vyčistit, prostě ještě jednu misi, ještě jeden checkpoint, prostě něco. Jo, pěkná animace, ale já chci prostě ten checkpoint, dejte mi prosím ten checkpoint. No, bohužel už se dalšího checkpointu nedočkáme, takže si prosím vychutnejte video, které je dosti dojemné a abych byl zcela upřímný, na konci jsem měl opravdu na krajičku, protože to, co se s Master Chiefem stane, to je smutný, no. Víte, ale všechno se musí udělat s velkým stylem. Celá konstrukce naštěstí za chvíli bouchne. Master Chief se celý výbuch nám zakryje svým masivním tělem, naštěstí máme i pohledy z jiných kamer, co bychom bez těch kameramanů dneska dělali. A zatím náš mimozemský kamarád spustí ten nějaký hyperpohon a skočí s náma k zemi. Jenže, čemu čert nechtěl? Že? No. Dohráli jsme misi, bohužel asi závěrečný video se nekoná, nebo nevím, tak si užijeme ještě tuto nahrávací obrazovku, aby jsme viděli i to závěrečné video. Doufám, že se napustí, jo. Tak vidíme tady admirála Hooda, který stojí u pomníku všech padlých. Pokud si dobře pamatujete, tak ty trailery na Halo 3 byly v takovýmto muzeu pěkným. Jak tam byl ten stařec a všechno to tam jakože prožíval na takové plastice. Tady vidíme, jak dopadl na zem, jenom v půlce lodi, náš mimozemský kamarád, arbitr, který se zachránil.
Ale co se stalo s Chiefem? Samozřejmě chytří vědí, že Master Chief zůstal na druhé půlce lodi a bezcílně bloumá vesmírem, až najednou jednoho dne narazí na loď, na planetu se jménem Requiem, na kterou se samozřejmě vylodí a budeme zase zachraňovat Zemi. Ale to nám půjde hlavně o tu Cortanu, řekněme si to na rovinu. Tak. Vystřelit za Master Chiefa. Tak. Mně se docela líbilo, jak nechali takhle otevřený konec pro Halo 4, nebo prostě v Halo univerzu, ale nutno uznat, že napínali nás sakra dlouho. No, naštěstí jsme se dočkali pokračování Halo, takže už víme, jak to s Chiefem dopadlo. Mezi lidmi a těmihle liťáky z Covenantu zavládl mír. Nevím, jestli jenom s touhletou frakcí nebo se všemi, protože potom v Halo 4 budeme samozřejmě tyhle ty liťáky zase rubat. No. No, v tomhle videu si užijete víc videa než mýho hraní, co? No, užijte si. Zasloužíte si to, vydrželi jste to se mnou. Tyjo, 10 dílů na hru. Což je celkem fajn. Tak. 117, číslo Master Chiefa. Myslím, že v tuhle chvíli už jsem málem ty brdy řval jak malá želva, jakože... Říkám málem, ne, že jsem řval jak malá želva, ale málem, že jsem řval. Protože jako takhle zakončit Halo, to bylo prostě na potlesk. To bylo na potlesk a pak to ještě ty tvůrci vygradujou tím úplným závěrem, kdy se... Jo, super. Takže titulky, který jsem přeskočil, takže závěr neuvidíte. No, zkrátka jednoduše, na závěru toho videa je... To, jak Master Chief s Cortanou jsou vlastně stále na té druhé půlce lodi a Chief si zalézá, nebo vrací zbraň zpátky do toho, do stojanu, zalézá si do kryogenické komory a řekne Cortaně, wake me when you need me, čili vzbuď mě, až mě budeš potřebovat. No a právě říkal jsem vám to právě kvůli tomu, že na začátku Halo 4 je tohleto celkem důležitý. Takže to je ode mě dneska všechno. Jak to s Master Chiefem dopadne, jak to dopadne s Cortanou, jak to dopadne vůbec se Zemí, jak to dopadne s tou tajemnou planetou těch Forerunnerů, kterou uvidíme v Halo 4. To všechno se dozvíte, pokud si dáte odběr, like, protože již příští týden začínáme natáčet Halo 4. Takže mějte se krásně, skládejte básně a příští týden se zase uvidíme.